Easter Cup 2015. Easter Cup 2015. Máme tady další slavnostní zahájení Easter Cupu, tentokrát ročníky 1999 a 2000. A já tady vítám náměstka primátora města Mostu Marka Hrvola. Hezký den. Hezký den si. Patříte mezi fanoušky hokeje? Tak já jsem velký hokejový fanoušek, v současné době si užívám skvělou atmosféru v Litvínově na playoff, ale obecně fandím hokej moc rád a hokej mám rád. Takže chodíte i na staďáky takhle fandit? Určitě, pasivně i aktivně. Pasivně se snažím trochu zdokonalit teďko v hokej poslední době, ale většinou skutečně navštěvuji extraligový zápasy Litvínova a občas se půjdu podívat sem do Mostu. A vy sám jste aktivní sportovec? Tak, aktivní sportovec jsem, hokej tedy příliš až tak ne, ale obecně sport mám velmi rád, hraju florbal, fotbal a i další sporty, ale jsem aktivní sportovec. Já vám pro tuto chvíli děkuju a děkujeme, že jste přišel slavnostně zahájit Easter Cup. Taky děkuji. Máme tady vítěze první soutěže dovednostní v rámci Easter Cupu na rychlost střely. Je to člen týmu Jungfalken Heilbronn. Hello. Hey. What's your name? Christopher Kratzmann. So, what was your speed? 108 pace, yes. How long do you play hockey? I'm playing 7 years. Do you have any favorite hockey player? Yes, Zdeno Chara. And do you have any favorite hockey team? Yes, Tampa Bay Lightnings. Okay. And my favorite player is Steven Stamkos. So we wish you good luck. Thank you. Další soutěží v rámci dovednostních soutěží na Easter Cupu byl slalom a tohle už je vítěz z Pirátů Chomutov. Jak se jmenuješ? Lukáš Mates. Lukáši, jak dlouho hraješ hokej? Tak 9 let. A co je tvým cílem hokejovým? Samozřejmě se dostat do NHL a případně do nějakých nižších lig. Chtěl bys si hrát za dospělý taky, že třeba začneš za dospělý v Pirátech? Určitě bych chtěl hrát za dospělý. Věříš Pirátům, že se probojou do extraligy? No, mě to jedno, já jsem nějak zchomutovaný, takže já fandím Motoru. Jasně, dobře. Jak často trénuješ? No, 7x v týdnu, no má je. Dobře, tak ti děkujeme a ať se daří, ahoj. Dalším vítězem v dovednostních soutěžích na Easter Cupu je rychlost na jedno kolo, je to člen Avantgarde týmu, jak ti byl zavut? Ben Kaziansky. A odkuda ty přijechal? Já přijechal z Germánie, z Leipziga. I hraju tu za turnírnu komandu Avantgarde. A jak dlouho, kolko gadou ty hraješ hokej? Já hraju dlouho, 10 let. 10 let hraju hokej, da. Mně nrajece. In Germany? Da, no inakda hraju turníry v Rusii. I v Rusii? Da, inakda. A kaká je tvoja ljubimaja komanda? Washington Capitals. A ty chceš hrát v NHL? Da, NHL ili KHL. Moja mečta. Dalším vítězem na Easter Cupu v dovednostních soutěžích je na přesnost střely. Jak se jmenuješ? Michal Hotěk. Michale, ty hraješ za Piráty Chomutov. Jak dlouho hraješ? Já jsem tady přišel na zkoušku, jsem tady novej. Jsi úplně nový, odkud přicházíš? Přerova. Takže jakému mužstvu v extralize fandíš? Byli Tygři Liberec. A fandíš i Pirátům Chomutov, aby se dostali do extraligy? Se na nějak hrajou. A co by ty si rád dokázal? Jaký ty máš hokejový sen? Aspoň hrát extraligu. Tak ať se ti daří, díky. Jo, taky děkuju. A Easter Cupu máme i mužstvo ze Švédska. Je to mužstvo, které se jmenuje Helsingborg Hockey from Swedish.
Hello, what's your name? Jonathan. And your name? Vincent. Okay, where are you from? Helsingborg. And you too. Okay. How long do you play hockey? For 8 years, I think. 8 years. And you? Six. Six. What's your favorite hockey team? Maybe Washington Capitals or Frölunda. And you? LA Kings. Okay. Do you know any Czech hockey player? Hossa. No. Do you know Jarda Jágr? Jaromír Jágr. Yeah. Yeah. And what's your favorite hockey player? Sidney Crosby. And you? Johansson. Marcus Johansson. And when do you want to play in your future, in your hockey future? Maybe in SHL, Sweden. Yeah, in SHL, Sweden also, Swedish Hockey League. Thank you and good luck. Poslední dovednostní soutěží byl nájezd na brankáře a tady už máme nejlepšího brankáře turnaje Easter Cup. Ahoj, jak se jmenuješ? Ondřej Stokan. Ondro, ty hraješ za Piráty jak dlouho? Já nehraju za Piráty, ale hraju za Litoměřice. Hraješ za Litoměřice, ale dneska jsi v Pirátském, že jo? Ano. To znamená, hraješ za Litoměřice za dorost? Ano. A za jaký tým, pokud bys jsi mohl vybrat, za jaký český tým bys chtěl hrát? Za Piráty Chomutov. Takže jsi na správné cestě, jinak když stojíš v té brance a letí na tebe střela, ještě tak nějak instinktivně uhýbáš, anebo už prostě jdeš do toho? Jdu do toho už. Takže se nebojí vůbec? Ne, nebojím. A dostal jsi nějakou pecku opravdu, na kterou nezapomeneš? Jo, dostal jsem, no. A v pohodě jsi to přestal? Jo, v pohodě to bylo. Kdo je tvůj vzor hokejový, brankařský? Henrik Lundqvist. Tak ať se ti daří. Děkuju. Samozřejmě měli jsme nejlepšího brankaře a nejlepšího hráče, který dal nejvíc gólů, je, jak se jmenuješ? Michal Daniel. Michale, za co hraješ? Za mix tým. Za mix tým to hraješ tady, ale jinak v tvý hokejové kariéře? HC Stadion Litoměřice. Takže Litoměřičák, kdyby ty si mohl vybrat, jaký hokejový tým český by si vybral pro tvý další působení? Asi Sparta. Za Spartu. A ty sám věříš v letošní extralize komu? Kdo vyhraje podle tebe letošní extraligu? Tak fandím Spartě, ale myslím, že to bude Litvínov. Tak jo, díky moc, ať se ti daří. Jo, není zážitku.